get some tequila. Tak jo, takže já vás tady vítám u tohohle půl dílu s tím, že se budeme podívat ty hrobky, co jsme našli v minulém videjku. Nebo takhle, zobrazila se nám, ještě jsme tam nešli a netuším, jak to bude složitý, jak to bude dlouhý, nevím, která to je, takže si uděláme takhle krásný půl díl. Hlavně tyhle ty díly jsou jakože dost přestočený, protože já jedu pryč, tak aby prostě byly nějaký videa aspoň obden. Teda myslím, že to bude vycházet obden, takže tak. Jo, tam bude i mapka, což je dobrý, ale, nebo takhle, nám už je mapka k ničemu, protože už vidíme úplně všechno, ale ono to stejně potom nedá 100%. Hustý, to by myslím, že mělo jít zapálit. Tak, sedneme sem, ať to máme uložený a tady máme nějaký součástky, takže možná teoreticky toho hned využijeme. Ten tlumič, snadněji se přetol, dobře, v pohodě. Tak, to mi stačí pro začátek, tak. Juj, rozbili jsme to, to může zapálit. Budeme hodný a zapálíme to. Tak, kuka. Jo, svítí to. A když zapálím tohle, což by mělo jít. To je ta hrobka už? Nebo to jde dál? Jo, to je ta hrobka už. Tady to si vůbec neuvědomu. Tak, a co jdeme takhle? Tohle boukne. Nebo taky neboukne. To jenom zapálím prostě asi. Ups. Jo, to jenom zapálím. Pohodě. Tak, zapálíme i tohle. To tu krásně hoří. I tohle. Vyskočím tam, aby mě ten plyn nezabil, nebo ne? Vyskočím, ale kam chci jít, to nevím. Au. Potomhle se dá vylíst? Ne. Tamhle vidím další na odbouchnutí, myslím. Jo. Musím si připravit cestičku. Tamhle to má taky hořet. To jsem tak pochopila. Dobře. Prostě přitáhnu. A co se stane? Já to proběhnu. Já to rašnu. Běž, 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 běž. Dobrý, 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 dobrý. Tak. Co teď tady a teď? Dobře, půjde jenom. To možná ani nebyla ta hrobka ještě, to bylo jenom takový ten předstup. Tak, tohle se zapálíme. Teď tu máme světýlko. Děkuji. Aha, to byla ta hrobka? Dobře, tak tohle byla hrozně jednoduchá hrobka. Ale budíš. A to už jsem si myslela, že to budou takový fejlíčky a ono nic. Hrobka vyloupeno. Oh, takových bodů. Prostě živá. Tohle bylo hrozně jednoduchý, tohle byla jedna teda z nejjednodušších, tam byla keška. Tady, ne? Počkej, já se tam podívám znovu radši. Jedna z nejjednodušších hrobek teda asi. Tam šlo fakt jenom o to si odstranit tu cestu, prolíst tam a decit. To bude teda hrozně krátký videjko, ale to nevadí. To nevadí, to nevadí. Aspoň něco. Já se ten pátek jakoby vracím. Já odjíždím ve středu, takže aktuálně nestihnu, protože odjíždíme hned ráno. Ale v pátek se vracím. A v sobotu je hned ten... Je. V sobotu je ten hned... Dobrý je mě to? Snad ne. V sobotu je ten sraz od Rogise. Hej, tak skoč ale. Takže tam hned půjdu. Takže budu mít takový nabitý zase, ale to nevadí. Tak, dobrý. Já doufám, že se to teda uloží, ta hrubka. Aby jsme ji měli. Ale myslím si, že se to právě uložilo, takže dobrý. No, já se teda s vámi rozloučím, omlouvám se, že to bylo tak krátký, fuj. Ale nečekala jsem, že ta hrobka bude až tak jednoduchá. Každopádně doufám, že vám potěší aspoň takovýhle to krátký videjko. A jo, já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se na tohle dívali a zatím čau!